A na závěr ještě jízlivá poznámka. Závěr finále mistrovství světa v hokeji se sledovaností přes 3 miliony diváků se stal nejsledovanějším pořadem České televize od roku 2022. Počkejte, až se to dozví Jiří Strach. Já na to odpovídám, takže skutečně to nechme té vyšší režii. Příští šampionát na domácím ledu bude režírovat on. Místo Boba a Bobka budou po ledu skákat všichni svatí. A do brány dá Bohdalku. Teď je to příšerný. Teď je to proti zdravýmu rozumu. Náročné to samozřejmě je, protože Jiřině Bohdalové je takřka 93. Mm-hmm. Ježiš, to nejde. My padesátníci to zvládáme těžko a teď chceme po 90 leté paní celodenní výkony, takže náročné to je. Kdo? Já si myslím, že nemají mozek. Naslyšenou zítra.